je tady nejvíc zeleniny, ale normálně jsem dostal 5kilovou nutelu zadarmo. Ani mi to neříkej, že to je něco pro mě. To já úplně, já kdybych tam šla, já bych vykoupila půl obchodu, já jsem na to nemocná úplně. Hej, já ti říkám, že takhle velkou nutelu v životě neviděla. Tak jo, vyfoťa, nech to pošlu. Nepošlu, mámo, já už s ním. No to teda ne, to mě musíš dovést, protože... Hele, hej, dneska dojdu domů a zežeru za hodinu. No to ne, můžeš se šlapání, podívej se, máš přes průstek, to vůbec nezběž, ale srdíčko by se tě mohlo zastavit, hele, okamžitě to schovej a jdeš to přemůže. Máš to rád, jak přijedeš. Hej, ale to jsou mega sladkosti, to znamená, že to je pro mě, protože já jsem mega. To neznamená, že to mega sladkosti můžeš si třeba kousek okutat, ale zbytek to nesmí. Jo? Mámo, hele, fakt soráč, já už to mám naplánovaný. Večer to všechno zežeru. A tak proč mě to moc? Protože jsem ti chtěl říct, že přiberu, no, pár kilo zás. Cože? Mámo, ty seš tu stádo, spůjč. Tak si kup taky nutelu, já ti ji zaplatím. Nasrat. Děkuji, že si nedělám, že to o tebe nedělá, čau. Já jdu cvičit, zdár. Máma, vole.